Je 2. března, po 6. hodině. A lezám tady s kámošem na zimní výstup na Matterhorn. Takhle to tady vypadá. Cesta nekovaná, nikdo tady není. Snad nám bude štěstí přát. No, takhle vypadá okolí. Je hezky, vítr se uklidnil. Je i teplo, je tak minus 10, minus 15, takže je super. Tady je krasovec Matterhorn. Takže vylezáme z chaty Harley, to je ve výšce 3250. Tady jsme tak nějak vyvakovali. No, celou noc sněžilo, je asi 15 cm nového sněhu. Je vidět Lauterbrücke. Nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme dál to zkusit. Dva Rusové, co byly na severní stěně, tak ty jdou dolů. Takhle je zamračený zádu Matterhorn. Vůbec není vidět. Tak tomu se říkají zimní podmínky. Je tady strašně novýho sněhu. Tady se poleze nahoru. Někudy cestu nevíme, protože všechno je zasněžený a ledu. Pak nahoru hřebenem a dál už to vůbec není vidět. Teď malinko slejzáme, aby jsme mohli kousek natraverzovat a pak se pustit do tamhle ty stěny, no. Vrodíme to a je to prostě fakt zimní výstup, no. Takže to dolezeme, no. Hlavně nevíme, kde vede cesta, takže jdeme svojí vlastní. Tak, tady lezeme takovou skalku, která až vede až nahoru. No a tady se Jarda prolít. Asi 10 metrů. Skončil tamhle ve stěně. Je hezky, svítí slunce. Je fakt pěkně. Včera v noci se nám nepodařilo najít chatu, takže jsme museli zabivakovat. Nemáme na bivakování nic. Stali jsme prostě jenom ve spacácích. Jsem tady vázaný na skálu. Právě bych šel slunko, tak si myslím, že bylo kolem minus 30. Šílenost. Nepili jsme, nejedli, o tom ani nemusím mluvit. Pojď. Co je? Nejde vypnout kamera. Dobré, ne?